Ahoj, se vám hlasí Dr. Z s dalším dílem z hry Worldbox God Simulator a Royal Momon bylo zničeno. Tady probleskla teďka zpráva, nevím, jestli jsme to měli minule, nebo teďka je to jako úplně extra, úplně super duper nová zpráva, asi jo. Nevím, jak tady fungují přesně ty savey. Každopádně Royal Momon bylo zničeno, růžováci tady vládnou, ty kráso, čtyři, chci říct ostrovy, ale mají tři ostrovy, jeden poloostrov. Takže to mají se pěkně rozšířili, jižní říše tady taky krásně, teda to 1800 se držej rozšířený a mají tři vesnice. Ano, tu zášť, to jsme minule používali, jste mi poradili dobře, že vlastně čím menší to ten štětec nastavíte, tím méně tý zášti vytvoříte a tím méně válek oni rozpoutají. Pravda, já jsem dřív, když jsem to hrál sám, tak jsem dával tohle snad velký, nebo co já vím, ale i pak už jsem tak nějak si všiml, že když dávám tohle malý, tak oni vyvolávají jednu válku třeba, nebo dvě jenom. Takže to je šikovný rozhodně, uvidíme, jak to dneska půjde. Dneska to by mělo jít nějak, aspoň abych nastavil rychlost, že? Pětka. A uvidíme, jak se zadaří tady všem místním. Je někdo s někým ve válce, z těch hlavních růžováci, ani jižní říše ve válce nejsou, což je škoda. To by bylo rozhodně fajn, asi kdyby spolu šli, no oni nemusí jít spolu přímě, teda jako to zase, tady jsou ve válce akorát, a jinak nikdo, fakt že ne, tyjo, tady se neválčí, co to je za svět tohle? Tady se masakrujou akorát. Jako do války spolu oni jít nemusí, ale můžou jít s někým jiným, nebo někdo jiný je může jít zmasakrovat, že to by bylo taky asi dobrý. Každopádně dnešní epizoda by byla dobrá, kdyby se ukázal vítěz, kdyby jsme zjistili, kdo je tím hlavním, nejlepším, největším a velkolepým královstvím, vládcem. Poslední dvě původní království zbyly v roce 956 teďka aktuálně. Což nám bylo 944, když jsme začínali, nebo 48, nevím. Takže téměř dneska se určitě dostaneme asi na tisícovku, si myslím. To bude zajímavý milník v našem světě tady. A jo, jako bude trvá typu si, že fakt jako dneska bychom to mohli doklepnout v tom smyslu, že zůstane pouze jedno původní království. Aby šlo. Když to nepůjde, tak tomu pomůžu. A ukáže se tak, že teda zhruba trvá tisíc let, než si ty původní vymlátí a vzniknou úplně nový. Což je takový jako reálný, nemyslím ten časový nějaký rámec, ale to vůbec to jako, že původní nějaký říše vůbec jako nevznikají, nebo takhle, nepřežívají. Vemte si všechny ty říše a království a impéria, která existovaly před tisíci lety, že jo? Různý říše římský, před tisíce lety, dvěma tisíce lety, třema, čtyřma, že jo, a tak dále. Různý v jižní, střední Americe, Egypt, v Indii, tam bylo vše možné věci, v Japonsku, v Číně, tam toho ještě bylo víc, a co třeba u nás v Evropě, jenom různý takový ty známý říše a království, jako Kartágo a Féničany a říše římská, různý Perzie a podobný celky, které prostě dlouho tu byly, stovky let a pak zanikly. A vemte si, jak dlouho tu jsou dnešní státní celky. Vemte si, jak dlouho je tu náš stát, jako my, jako Česká republika. No, my jsme vznikli v nějakém roce 1918, pak jsme si jako 20 let užívali svobodu, pak teda jedna totalita, druhá totalita, pak teda od roku 89 znova jsme to zkusili, no a teď už to tady nějakých těch přes 30 let máme a to je nic jako v rámci historie, že jo. Myslím si, že státy byly třeba 100-200 let a pak stejně zanikly. 300-400 let, takže říkám si, jo, že dneska, když sledujete, jak všichni lpějí strašně jako nacionalisticky na nějaký... růžováci dobili tohle, no nekecej, tyjo, růžováci jsou nějaký agresivní. Na nějaký nacionalistický identitě a národnost,
na tom národovectví, řekněme. A když si vezmete jako z nějakého toho širšího hlediska historického pohledu na věc, jak v podstatě relativně rychle se ty státy a státní celky měnily a proměňovaly a vznikaly a zanikaly, samozřejmě rychle z hlediska historie, ne rychle z hlediska lidského života, že jo? Protože my žijeme nějaký krátkej život tady na planetě. Oni jsou ve válce s růžovákama, to mají blbý. Tak to spadnou asi. O, dvě invazní síly tady útočí, to je super. Vemte si, že my žijeme co nějaký člověk 70-80 let, z toho prvních 20 let ho nějaký takovýhle věci ani nezajímají, posledních 20 let už na to nemám, no posledních 10 let už na to jako moc nemá ani myšlenky a mozek, takže co těch 50 let to může nějakým způsobem vnímat a 50 let z hlediska historie Eurodovrain, tady si počkej, to jsou růžováci tohle, co? To jsou růžovácky jednotky? To jsou růžováci, odkud tady invaze, tyjo. Víte si, že 50 let z hlediska historie, to není nic, to je prd. A lidi tady vždycky strašně lpějí na nějakých jako detailech a věcech, které pak z hlediska nějaký, když se koukáme zpětně, že jo, tak jsou nepodstatný úplně. Takže stejně tak to bude, vemte si, jak třeba může vypadat svět za 100, 200, 300 let. Přijde mi, že spousta státních celků tady asi nebude. A stejně jako v historii bylo, v minulosti bylo docela běžný, že se státní celky různě spojovaly do větších celků, protože v jednotě je síla a větší celky jsou hůře zničitelné, napadatelné a tak dále, tak to bude i tady. A ono se to děje, že jo, máme Euron, Frey, oni ale s nikým neválčej, ne? Nebo válčej? Oni s těma válčej, ty jsou v háji, růžováci, Euron, Frey, všichni se tak nějak snaží združovat do nějakých větších celků, ale to otázka, jak to bude fungovat, když přijde nějaký test, který vyzkouší tu pevnost těchto celků a praktičnost. No, uvidíme, no. Možná ne za našeho života, možná to uvidí pak následující generace, kdo jí. Ale říkám si tak, jak tady prostě se mění ty země a ty státy a ty království, jak některý jsou 200, 300, 400 let, tyhle jsou tady 1000 let, jo, tak za 100 let tady žádná Česká republika být nemusí, za 200 let tady nemusí být žádná, co já vím, Slovensko tady být nemusí. To je ještě pomalu mladší než my, že jo? Nebo pomalu je mladší než my. A všechny tyhle ty menší státy, vemte si, že i taková Británie jako taková tady není zase tak dlouho. Německo bylo až do konce 19. století spousta různých menších územních celků. Byla nějaká tam byly to sjednocování probíhalo v 19. století, kdy se sjednocovali, aj dotlivá ta království, tady se nám to dobilo. Tady nám vzniklo, jestli růžováci dokážou spojit tohle. Teď já mám nutkání normálně vzít pravidla, vypnout oddanost, abych viděl, jak růžováci, jestli se jim podaří zabrat celý svět, ale to už by se jim asi podařilo. A Aeron of Rain je s nima ve válce, nebo spíš oni jsou s nima. Tady probíhá velká bitva elfů. A myslím, že to je invaze? Ne, ty se stahujou a tady je invazní síla. Ty, oni mají výsadky, no, oni mají nějaký mariňáky, nebo já nevím, to tady vždycky vysadějí, bum, bum, bum. To je klesá populace jak blázen, dobývají území. Tohle už se, to už se zabírá, to už bude brzo zabráno asi. No takže, to je tak jako mi přijde, že vždycky lidi lpí z nějakého dlouhodobého hlediska na něčem, na čem. Snad ani možná nemá cenu lpět a ono se to stejně nějak udělá. Tady jsou věci. Tady je fascinující, jak oni stejně jim přibude dalších 500, 600, ne 500, 50, 60 obyvatel, i když tady jako je kosej.
To je zajímavý. Počkej, nedobili něco? Ne, nedobili. To se zase rozpadlo samozřejmě. O, co to je za armádu tohle, to růžováci? To je masakr. To je, mají klacíky, to asi jsou naverbovaný tady od vládců džungle. To byly jejich elitní jednotky. Klackonoši. A už dobývají i Eorod of Rain. Oni sjednotí celý tenhle ostrov a je to tak? Sjednotili růžováci celý ostrov. To teď otázka, jak dlouho to vydrží, že? Protože ta oddanost jaksi... Ano. A mají novýho vládce, ne? Ne, nemají. Teď by potřebovali administrátora, nebo jak se to jmenuje. Aby jim to udržel. Všichni mají diplomata. Ano, diplomat. Militarista. No. Militarista. Ty jsou militaristi a jinak všichni jsou diplomati. Tak růžováci jsou největší silou tady, ale to se rozpadne za chvilku. Leda bych tomu zabránil, aby se to nerozpadalo, ale to já nechci. Já chci, aby jedna nebo druhá říše padla. Růžováci či jiždí říše, jedna z nich musí padnout, jedna musí prohrát, jedna musí zvítězit. Tak to je v tomhle světě. A už jsme určitě překročili 1000. Ano, 1027 dokonce, ale to počet. Takže to je krásný. Je to některý státy a celky území nevydrží ani desítky let, že jo? To je prostě takový cyklus a ono stejně do budoucna, jestliže se z lidstva někdy stane rasa, která bude putovat vesmírem a bude osidlovat další věci, tak stejně jako k tomu bude potřeba, aby se lidstvo tak nějak jako řekněme asi více sjednotilo, že jo? Protože přece jenom, kdo má dneska možnosti tohle to dělat, no jenom ty nejbohatší země jako Spojené státy a Čína a něco ve vesmíru pachtí Indie a Japonsko a samozřejmě Evropská unie, ale to je x států dohromady spojených a samostatný státy jako my občas jako hodíme do vesmíru nějakou družici, kterou tady vyrobíme nebo se podílíme na její výrobě, že jo, ale jinak jak prostě máme smolíka. Takže buď to budeme mít smolíka i do budoucna, nebo hold se prostě musí jako tyhle ty malý státy a celky jako sjednotit do něčeho většího, aby měli šanci, aby byli nějakou konkurenceschopnost. Víte, jak to chodí tady? Ono to je sice zjednodušený a je to jako nějaká jenom hra, ale princip je stejný. Malej celek nemá šanci uspět ve větší, jako nějakým větším měřítku. Longkeepers vyhlásil válku Yor Ahel, takže zase se tady bude sjednocovat a dobývat na tomhle ostrově. Tudíž, abychom měli šanci jako přežít aspoň nějakým způsobem, tak prostě se tyhle menší státy jako my a další se musí prostě sjednotit a musí vytvořit silnější jednotný celek, no. Což nemusí nutně vést, jak se někteří zarytí vlastenci domnívají ke ztrátě identity, ale je potřeba samozřejmě tuhle identitu udržovat, že jo? Vemte si, že ve Spojených státech je spousta různých komunit československých emigrantů, kteří žijí ve městech, kde prostě nadále se mluví česky. What? OK, růžováci to dlouho neví. Wow, oni přišli o prokletý ostrov. Tak to je masakr. Kde udržují prostě dále český zvyky, mluví si tam česky, učí se česky, nový generace učí česky. No, takže ten národ jako takový jako... Nebo ta identita tak nějak přetrvává jenom na tom samotném národu jako to... Aby to... Nebo na samotných těch lidech, aby to nějakým způsobem udrželi tohle z toho. A aby to dál přežívalo. Protože tady možná je pak otázka, jestli to má přežít aspoň v nějaký formě, nebo jestli to nemá přežít vůbec, že jo? Ale to už je zase asi něco jiného, no. To je těžké. Kdyby tak člověk viděl do budoucnosti, to by bylo krásný, co? Vždycky, jaký ty otázky klasický. A jakou super schopnost byste chtěli mít? O, já bych chtěl lítat, já bych chtěl být neviditelný, já bych chtěl ovládat předměty pomocí mysle, že jo? Jako telekineze, anebo mít telepatii a ovládat myšle. Wow, co to je? You are Arona, oni si jednotili komplet a válčí s růžováky a s Green Alaon, což je, co je Green Alaon, tohle.
ty vole, co to je za celek tohle? Růžováci přišli o většinu armády, většinu populace, Jižní říše je v klidu, ta chilluje. Ta má puštěný Netflix a chilluje, teda, no, žijí se furt, takže asi jo. A jo, tohle je hezký. Ale co taková super schopnost jako vidět budoucnost? To by bylo. Vidět, co se stane. Hele, od tahleta vesnice u vládců džungle, ta bude asi v pohodě. Oni uzavřeli mír, oni se nějak jako tady jsou tři vesnice, to mi neříkej. No fakt, že jo, tři vesnice, bývaly tu dvě, ale už minule vlastně byly tři, jo, už si pamatuju. No, tak tady jednu dobyli, ale jednu ne. Růžováci, tohle se rozpadne, to nemá, nebo možná, nevím, uvidíme, časem, ono asi časem tam přibývá ta nižší oddanost. Uvidíme, ale, Green Alaon tady udělal výsadek, snaží se tady jako zvrátit nějak, dobít něco, ale to nemají šanci, to je, hnedka je zahltili obrané jednotky tady na ostrově a vyhnali loď. Tady ještě pár jednotek, která se snaží něco dělat, ale 65 vojáků proti 492, ty vole, kde to vzali? Já myslím, že, pozor, růžováci! Přišli o svůj původní ostrov, jak se to stalo, kde se to stalo, to je vždycky mimo záběr. Ne! Co to je? Růžovákům zbyla už jenom džungle po vládcích a Joar Arona zabírá i prokletý ostrov. Nebo brzy zabere určitě. Co to je, ty kráso? Wow. Vždycky přijde někdo silnější, vždycky se objeví nějaká silnější říše a vždycky je tu větší ryba. Vždycky je to větší ryba, která vás sežere. No tak to je masakr teda, to je vývoj neočekávaný. Já jsem teda myslel, že se to spíš rozpadne na více do menších celků. A zase tam bude spousta vesnic, které se budou jednotlivě dobývat. A pak vznikne něco většího a to se rozpadne a zase se bude dobývat. Ale ne. Tak Joar Arona už uzavřeli mír s oběma těmi frakcemi, se kterými válčili. Takže růžováci přišli o většinu své pár let vládli půlce světa, to doslova, no téměř jako 8900 populace, oni měli 3800, no. A teďka mají 3253 tyhle a růžováci klesli na 607, to je potupné. Rok 1080, no a teďka by tam mohla Jižní říše na ně zautočit a mohl by být konec, to by bylo zajímavé. Ale Jižní říše mě přijde strašně pasivní. Rika, pozor, přichází oddanost. To je tohle, Rika? Ano. Mně přijde strašně pasivní ta Jižní říše, jakože moc nejsou expanzivní, moc nebojujou, moc se jim nechce do toho, nemají zájem, nevím. Jsou takový nudní hoši. Měli by být víc aktivní. A jestli je budu muset pošťouchnout, tak je pošťouchnu teda. Protože... Ale tohle se rozpadne. Tohle se musí rozpadnout, to já jinak nevidím. No a růžováci co? Růžováci teda se snaží teda nějak jako přežít. Jak jsme na tom s kulturním levely 56, 58, 58, 50, 32? Bylo by dobrý, kdyby šlo kliknout jakoby na to a zjistit, která ta království mají tohle to, jo, jako tohle, tuhle kulturu. Protože já vidím, že mají populace 48, což je blbost, že jo, to je nějaký minimum někde. A bylo to založeno v roce 1070, což je teďka někdy. Kdy byla založena ta největší, tohle ta Jatea kultura, to je teďka věk 1070. Jo, založeno v to jako vesnice a věk jako teďka? Nebo ne věk, jako, jak dlouho existuje asi. Možná, co? To bude ono, spíš jak dlouho existuje. Asi to by blbost, to by bylo 1088. I když to nemusí, prvních pár let to nebylo. Prvních pár let já jsem dělal, zvětšoval ty ostrovy a budoval věci a pak to chvilku trvá, než vznikne nějaká říše království. No. Takže jo, to je, škoda, že to tady není, tady by to bylo líp, jako kliknete na to a teď vám to udělá nějaký výpis někde, nebo můžete tady mít někde nějaký seznam těch říší, kterých se to týká, ta kultura.
Já jenom čekám, až tady začnou, no už to jde do mínusu trochu, už to klesá ta odolnost, už zase tak oddaný nejsou, no pár let, vždycky tyhle ty velký říše se rozpadají a to je, to o tom jsme se bavili, to je jak v reálu, v reálném světě se všechny taky velký říše rozpadly, že jo, časem prostě to není, není to udržitelný, do nekonečna. Teď by mě zajímalo, která z těch velkých jako různých říší existovala nejdéle. A jako, jak dlouho existovala říše římská, jak dlouho existovala nějaká ta mongolská říše, to bylo taky obrovský, že jo? Jak dlouho existovala říše Alexandra Velikýho a tak dále. Která z těch, ale Alexandra Velikýho asi moc ne, to, to existovalo jenom za jeho života, že jo? Pak se to rozpadlo, pak to přišlo před, pod těch pět týpků, který po něm zbyli. Oni se jmenovali nějak Dodi... Nespomenu si na ten název. Kdybych hrál víc Imperátora Rom, tak bych si to pamatoval. A oni spolu pak stejně válčili a zmasakrovali se navzájem, protože každý si myslel, že má vládnout on. Minus 24, HD. Co je HD? HD tohle. Tahle se vždycky chce odtrhnout jako první z těch větších celků. No. Takže všechno, to by mě zajímalo, která si z těch velkých říší vlastně byla měla nejdelšího trvání, jako pár set let tam říše římská vládla dlouho, že? Ale to taky si prošla mnohými změnami od republiky k císařství. Lonky prostě byly tu vesnici, ok. Nikdo jako úplně... No, tak se mění ty generace tam, že? Jak dlouho v tom člověk... Člověk podle mě se nudí časem. Člověk jako takové jako lidstvo. Nebo spíš jednotlivci a nějaký skupiny menší lidí, když jsou dlouho v něčem, když dlouho v něčem žijí, tak si myslím, že se časem jako nudí a vyžadují změnu. Že ten status quo nevydrží člověk dlouho. No a už se to tady oddělilo. Už se to tady oddělilo. A Jižní říše stále je pasivní, nic nedělá. A to uběhlo už kolik zase let? Dalších 35, 34 let uběhlo od těch pár minut. Ani nic, tady se válčí, tady to je mega válka. Mě mrzí, že nepřežili žádný třeba orkové nebo tohle. Je teda zajímavý, že když já jsem hrál si sám takhle, tak... Orkové dominovali světu, nebo ty goblini, nebo jak se to tady, skřeti, jak se to tady jmenuje. Skřeti? Skřeti, jo. Vypadá jako orkové z Warcraftu teda, ale to skřeti. Ty dominovali celému světu. What? Ty se to střídá, tyho. To je zajímavý. Ok, tohle je hezký. Škatulata. Tady převalujou furt ty vojáky. Celky armádní, vojenský, růžováci tady se dali na farmaření, hele, mají tady nějakou armádu, ošklivé kopí, bitevní kopí, hezký, tyjo. Tohle z toho. Klacek, hele, speciální síly vládců džungle, klackonoši. Takže, tady dnešní epizodě asi k nějakému závěru nedojdeme, to vypadá, že Jor a Hel Longkeeper zase uzavřeli Bír, ano, ty si tady válčí spolu na ostrově. Jižní říše, tyjo, jak to je s tou oddaností tady? Minus 12. No, klesá to, ale ne tak prudce. Relativně se to asi zastavilo. Minus 23, minus... Oni to teďka připojili a už je to zase minus 23, tohle je minus 57. Ceary, co je Ceary? Kde je vesnice Ceary? To je prokletý ostrov. No, ten je prostě odsouzený k nějakému neustálému odpojování, se tady snad běhají nahatý lidi. Oni jsou nahatý, bezstížný, prokletý, moudrý. Teď tohle můžou přejít normálně, mi neříkejte, že tohle nemůžou přejít, to můžou přejít. Já nevím. No. Nebo nemůžou? Přebrodit se? Ne. Doví. Takže to tady dneska asi jako neuvidíme nějakej, tohle už se dlouho nerozpadlo, Icir, ten furt drží už, ty jo, to je dlouho, administrátora mají, no.
Ve zdraví věříme. No, hele, tak počkej, projdeme si hesla království tady. Ve zdraví věříme. My jsme život v pekle. Okay. My jsme slzy v moři. Jsme pouze slzy v moři. Ty mají stejné heslo, tak možná kvůli tomu se bijou. Oni mají dokonce slzy. Oni mají dokonce slzy. To je super. Růžováci. Milujeme čaj, ano, to známe, nejstarší heslo. Pícha a valor je jako čest, nebo já si to už je po druhý, co si to googlím, co? Valor, chrabrost. S oštěpem v nebesích. A spása skrze jídlo. No to je moje frakce, tu mám rád. Spása skrze jídlo. No. Spása prochází žaludkem, tak. Dobrá, tak nic, tak válka nebude. Hele, tak já je pošťouchnu, ne? Asi do příště. Já je pošťouchnu a bude někoho šťuchnem a bude rozhodnuto, jak to dopadne nakonec. Pro dnešek to ale bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Tady se dobývá tohle video ze hry Warbox God Simulator. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.